Určitě jste si již všimli, že některé parametry efektů mají před svým názvem ikonu stopek. Tato ikona znamená, že tenhle efekt, respektive tento parametr, můžeme měnit v průběhu času. Jistě si pamatujete, jak jsme si ukazovali parametr position. Nebylo by super, kdybychom mohli pozici animovat v průběhu času? Právě na toto nám slouží klíčové snímky. Zresetujeme nastavení, abychom se vrátili do původního stavu. Posuneme jezdce zhruba do 5. sekundy. Zde klikneme na ikonu stopek. Automaticky se nám vytvoří ikona klíčového snímku, která má tvar diamantu. V podstatě, co nám klíčový snímek říká, je, že chceme, aby tento klip v tomhle místě byl na této souřadnici. Posuneme se o kousek dál a změníme parametr X a Y. Nyní jsme programu řekli, že chceme, aby se tento klip v tomto čase nacházel na těchto souřadnicích. Způsob, jak se dostane z bodu A do bodu B, necháme na programu. Nyní si tu animaci pustíme. Vzdálenost klíčových snímků nám také určuje rychlost. Například klikneme na tento první klíčový snímek a posuneme ho více doleva. Nyní si všimněme, že přechod z bodu A do bodu B je plynulejší. Dejme tomu, že chceme na konci, aby se nám vrátil na původní velikost. Stačí kliknout na reset tlačítko a klip se nám vrátí na původní souřadnice. Nyní si pusťme celou animaci znovu. Nyní si vyzkoušíme animaci, například aby obraz začínal mimo obrazovku, pak byl celou dobu na obrazovce a pak zase zmizel. Označím si všechny klíčové snímky a klávesou Delete je zmažu. Jezdce najdeme zhruba na 1 sekundu. A nastavíme klíčový snímek. Tedy řekneme, že chceme, aby v tomhle čase se klip nacházel na této pozici. Nyní se přesuneme úplně na začátek a x-ovou pozici posuneme doleva. Můžeme si také kliknout na název Motion, abychom viděli okraj. Nyní si animaci pustíme. A na konci chceme, aby nám klip odešel na druhou stranu. Nastavím si dikci, aby se začínal animovat, tudíž vytvořím klíčový snímek, který je shodný s parametry tohoto klíčového snímku, tedy aby se mezi tímto a tímto snímkem neprovedla žádná animace. Nyní se posuneme v čase a snímek posuneme doprava. Nyní si celou animaci pustíme. Animovat můžeme tedy nejenom parametry motion, ale i některé efekty. Například efekt tint, který nám převádí obraz do černobíla. Všimněme si, že máme ikonu stopek před těmito parametry. Nás bude zajímat poslední parametr a to je vlastně síla tohoto efektu. 100% znamená, že obraz bude černobílý, 0% znamená, že obraz bude nezměněný, tedy původní barevný. My budeme chtít, aby byl obraz ze začátku černobílý a s postupem času přešel opět do barev. Posuneme se například na 1/4 sekundy a klikneme na ikonu stopek. Změníme procenta na 100%, tudíž teď je plně černobílý a tady třeba těsně před koncem snížíme procenta 0% a tím obraz plynule přejde do barev.